úterý 20. října jsme v rámci soutěže Zlínská CO2 Liga uspořádali ekologickou výchovně vzdělávací akci s názvem Den pro klima. Tato akce byla zaměřena na děti z mateřských a základních škol a celkem se jí tak zúčastnilo přibližně 80 dětí z mateřských a 60 dětí ze základních škol. Každé škole a školce jsme se věnovali zvlášť. Celkem jsme tak den rozdělili do 4 stejných částí se shodným obsahem, který se skládá z divadelního představení a soutěže. Now listen what I say, oh, oh. When will I know that I really can go to the well one small time to decide on when it's killing me? V divadelním představení jsme se pokusili dětem přiblížit problematiku oxidu uhličitého a oteplování planety, samozřejmě přizpůsobené k jejich věku. Vezmete zpět autem. Je to možné? Podívejte se na sluníčko, jak pláče. Jak je to možné? Auto asi je ještě horší než autobus. No, sluníčko kýve, že ano. No, a popotahuje, protože se mu to vůbec nelíbí. Oxid uhličitý mu úplně zamezil ve výhledu na nás všechny. A tady je tma. Já myslím, že ten Martin to vyřešil nejlíp. No. Poté si děti zasoutěžili. Děti obcházely celkem 6 stanovišť. Na 5 stanovištích jsme se děti ptali na různé důležité věci z divadelní scénky a na jednom jsme si s dětmi ještě jednou popovídali o tom, co viděli v divadle a vysvětlili jsme jim pár dalších podrobností. Že když člověk zbytečně vypouštěl elektriku nebo takové věci, no tak ano, se řekli, protože pro něj bylo moc CO2. Kdo nám to řekne? Proč je nejlepší hrát si s balónem? Proč? Protože to nedalo žádnou elektřinu. Nedává vůbec nic ani elektřinu. Přesně tak. Nakonec jsme ohodnotili děti za jejich snahu v soutěži a děti tak získají oplatky, omalovánky, bloky, do školy získají DVD s pohádkami a do družin stolní hry. Ve čtvrtek 22. října 2009 pak přišla na řadu druhá část akce. Děti, které se naší úterní akce zúčastnili, měly pak za úkol chovat se co nejšetrněji, jak jen mohli. Měly aplikovat to správné z divadla do jejich života. My jsme se za nimi vydali přímo do školy a škol a popovídali jsme si o tom, co si zapamatovali a co uvedli do praxe. A co bylo úplně nejhorší z těch hraček? Vzpomeňte si, co sluníčku dělalo nejmenší radost? Vůbec, co sluníčku plakalo? Počítač. To bylo přesně tak. Výborně. Dneska hráli jste si včera někdo s počítačem? Ne. Tak to je dobře. A hráli jste si někdo s balónem? Jo. Kolik si z vás hrál s balónem? Zvedněte ruky. Jo. Tak, kolik z vás si hrál s balónem? Tak to jste udělali sluníčku velkou radost. To je výborné. Závěrem lze říct, že spokojenost je na obou stranách. Naše akce se líbila jak dětem, tak i jejich učitelkám. A když si k tomu něco děti zapamatovali a budou to aplikovat do života, tak už snad více šťastní být nemůžeme. A co sluníčko? Dobré. Má chytré děti? Má chytré děti, má hodné děti, jsou a klidně můžete zase něco udělat, i v parku třeba bychom za váma přišli, kdyby jestli, se vám jestli něco podařilo. Jestli se tak určitě vám dáme. Děkujem. Taky. The more I see, the less I know, the more I